Stanice Muzeum na lince metra A. Od letošního ledna tady soupravy nezastavovaly ve směru na nemocnici Motol a předtím stanicí téměř půl roku projížděly v opačném směru. Nyní už ani jedno z těchto omezení neplatí. Provoz ve stanici metra Muzeum A byl obnoven 21. května. Paráda. Já dojíždím až do Davids. To znamená, že jsem teď musela chodit přes Václavák, takže teďka otevření stanice pro mě bylo naprosto vysvobození. V praxi to znamenalo ztrátu pohodlného cestování, respektive omezení pohodlného cestování, což nyní se opět vracíme do starých kolejí, což je skvělé. No tak je to perfektní a komplikace to samozřejmě byla ve ztrátě času a pohodlí, protože vystupujeme na muzeu každý den. Dopravní podnik ve stanici Muzeum na lince A vyměnil například obklady, nástupištní hrany nebo třeba osvětlení. Opravy tady ale ještě nekončí. Ještě zde nějaké práce probíhají a budou probíhat zhruba do září, ale to už cestující nepocítí, kromě dvou víkendových výluk, které plánujeme na červen a na červenec. Práce ještě probíhají ve stanici metra Anděl zhruba do půlky června, dále ve stanici Náměstí Republiky, zde skončíme zhruba na začátku září. Dopravní podnik ve stanici Anděl mimo jiné vyměňuje původní ruské eskalátory za nové. Jeden z výstupů ze stanice je proto po celou dobu rekonstrukce uzavřen. Jezdím z Černáku, takže pro mě je tohle úplně šílený zdržení. Jak je to možné, že oprava eskalátoru trvá 3/4 roku? Jsem tady dneska poprvé. Byla tam informativní tabule, takže bylo to jasné. Cestující na pražském Andělu musí až do skončení oprav využívat vchod do metra od autobusového nádraží na Knížecí nebo Výtahy. Natálie Forsterová, Televize Praha.